Oral jala mach starka tieten, mohiton de biete, das machiton et iter jala karton. Zesunke va hinter va havraňároš, posmogároš, křídlátos švarcanároš, ezobákos špicátos, aha pařátos, kambarahátos. Slyš to, Hanko? Havranáčtina je těžká řeč, protože se u ní vysílíš, když musíš zdůraznit, jak je ten havraňátor, šmukátor, perkamitátor, ebhuritamagátor, ezbukátor, bužmukátor, lojíjama havraňáku, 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 co máš v zobáku, havraňáku, havraňáku, co máš v zobáku, havraňáku, havraňáku, havraňáku. Řekni mi, co máš v mokrém zobáku, havraňáku. Co máš v mokrém zobáku? A už jsou tam dva, takže už zase dělají ká. Nic nemám v zobáku, nenašel jsem. Je tady samý mokrý, ty turisti nic nenechali. Jdem pryč, čau.